zůstává pohodlná pozorná. Špitlík si tam má 75 kg na poslední pokus. Činka je upravená, čas měříme pohodlnou mazurkově, se stává na havířov. Moško připravený. Thank you.
čas pro Tibora Mezrie. Pojď, dozadu až. Nakládače 114 kg pro závěrečný pokus. První skupiny trhu a Tibora Mezrie. Proč nechceš nastřet, že? Už to viděl. Dobrý drahý. Dobrý drahý.